Nazdar přátelé, vítám vás po nějaké době u dalšího unboxingu. Dneska to bude takový menší video, počítám, že bude kratší, tak kolem 8-9 minut. No hele, máme tady z X-Zonu takovýhle menší balíček, jsou tam dvě věci. V názvu videa už můžete vidět co. Každopádně musím podotknout tu skutečnost, že balíček jsem objednával ve čtvrtek ve 3 hodiny odpoledne, kdy vlastně vycházela tady ta hra Kena. Ona vlastně vycházela v pátek ráno s Battlefieldem. A vzhledem k tomu, jak byl Battlefield katastrofálně hodnocený, a naopak Kena, tady ta hra, kterou vám za chvilku ukážu, je jedna z nejlépe hodnocených her tohoto roku, tak jsem šel do ní. Ona už mimochodem vyšla digitálně, ale v krabici vyšla teprve teď. Bohužel je to klasická krabice, není to žádný steelbook nebo něco, škoda. Ale počkal jsem si na tu krabici a místo Battlefieldu jsem si tady koupil Kenu, až jsem ušetřil skoro liter nebo kolik. Každopádně, Battlefield věřím, že ale on má potenciál, jen to chvilku asi potrvá, než ta hra bude dobrá. To jsem odbočil. Řekl jsem si teda OK, objednal jsem to ve čtvrtek po 3. hodině, takže asi to v pátek nedojde, spíš až v pondělí. OK, nevadí mi to, protože není to jako nová hra, jakože nová, že ju chcete v den vydání už hrát, že jo, to asi každý z nás hráčů, ale říkal jsem, dobrý, tak když to nepřijde v pátek, tak to přijde v pondělí. Inu, mělo mi to přijít přes zásilkovnu, to tady mám vlastně napsaný. Ve čtvrtek ve 3 hodiny objednávka, rovnou jsem to zaplatil, prakticky všechno vždycky, co objednám, tak to rovnou zaplatím. Ať pak prostě to můžu jenom vyzvednout, neřešit prachy. No a blbé tedy je, že v pátek mě nepřišlo žádné potvrzení ze zásilkovny, jak vám vždycky přijde vlastně do mobilu, že zásilka přijata, můžete ji čekat třeba následující den, nebo teď vám to tam ukazuje, kde ta zásilka je. Ale přišlo mi to až v neděli v podvečer, zvláštní čas, neděle v podvečer, řekl jsem si, to je zvláštní, to mi tam přišlo zásilka, že jede na tu centrálu, nebo kam, říkám, OK, v pondělí to mám doma. Hovno. Bylo pondělí, zásilka furt jela na centrálu, nic. Bylo úterý, zásilka furt jela na centrálu a nic až do večera, v úterý večer bylo, že jede na centrále. No a balík mi přišel až dneska, kdy tohle video natáčím, čili ve středu kolem 1 hodiny nebo v kolik byla tady Mohelnice na náměstí. Čili na to, že jsem to objednával ve čtvrtek odpoledne, tak balík mi přišel až ve středu odpoledne, čili skoro za týden. A to jako tedy, kdybych si objednal novou hru, která jako v den vydání, no tak to by mě hodně nasralo teda, jo. To by mě hodně nasralo, ale takhle mi to je jedno, ale jen abyste teda věděli, jo, že X-Zone tady teďka teda, oni za to asi nemůžou, jestli ta zásilkovna, těžko říct, kdo za to může, ale taková je realita. No a teď už teda jdeme otevřít balík. Takže, přátelé, kamarádi, první věc, co si ukážem, tak je ta drobnější drobnost, blbost, a to je tady ta Xena, dobře, je to Kena. Ta hra vypadá hrozně roztomile, má nádhernou mimochodem takovou pohádkovou grafiku, jak kdybyste koukali na nějakou pohádku od, já nevím, od Walt Disney nebo od Pixaru, spíš asi od Pixaru. Má to graficky, je to úplně nádherný. No a co je sranda, takže i když to vypadá velice pohádkově a dětský, tak údajně, já jsem to nehrál vůbec, ale četl jsem recenze, tak jako údajně ten příběh je poměrně jako i dospělejší, že to i v pohodě pro dospělý lidi, něco jako na způsob třeba Ratchet & Clank 2, jo? Nebo něco takového, které jako taky působí dětský, ale svým způsobem je to spíš i dospělejší, příběhově, zdůraznuji. A o tomhle má být i tady, přátelé, tato hra Kena. Je to jedna z nejlépe hodnocených her roku 2021, mimochodem. Tady bohužel není napsaný v češtině, jak kdyby o čem to je, což mě mrzí, ale pokud to pamatuju správně, tak je to o nějaké holčině, která díky tady té hůlce nebo něco přenáší duše do světa mrtvých, něco takového. Já jako fakt nechci kecat, jo. No a vzhledem k tomu, jo, tady je bonusový obsah, bonusový kód, něco jako navíc. A hele, tady jsou nálepky, tady těhle poťapu, nebo co to je. Tak to dám asi nějakému mladému malému nerdovi, nebo někomu. A tady tedy samotná hra. Samozřejmě verze na PlayStation 5, klasika. No a jsem zvědavý, myslím si, že si tu hru užiju. Vzhledem k tomu, jak jsem třeba dohrál
Spyro the Dragon, ten remaster, jedničku, dvojku, trojku, všechny tři hry jsem dohrál na platinovku, mimochodem hrozně mě to bavilo, Ratchet & Clank mě neskutečně bavil, tohle jsou přesně jako super hry, kde prostě vypneš, jo. Miluju hry jako Dark Souls, jo, Demon Souls a tady tyhle Souls-like hry, střílečky, tam ale se musíš soustředit, tam prostě jako jedeš, soustředíš se a tak dál, no a potom právě si chceš zahrát něco, u čeho vypneš. Věřím, že tohle by mohla být jedna z těch her. Třeba se pletu a třeba to bude náročný, těžké a budu toho unervovat, ale taky třeba ne. Tohle už nechme bejt a jdeme na to zásadní, proč vlastně natáčím tento unboxing. A to zásadní je tato faktura, ne kecám, to zásadní je tato kniha. Kamarádi, já miluju Diablo, co si budeme povídat, to asi víte, a od doby, co vyšlo Diablo 2, teďka ten remaster, tak je to prosím vás nějakých, a teď nechci kecat, dneska je 24.11., když tohle video natáčím, takže je to nějaký plus minus asi měsíc, lehce přes měsíc, co to video vyšlo. A co ta hra vyšla. A já už tam mám nahráno nějakých 120, 130 hodin. No, skoro nic mě tak nedostalo, nebo tento rok jsem nehrál nic déle než Diablo 2, já jsem z toho tak uchvácený a chci se tam pokusit o platinovku. Kdo neví, tak platinová trofej v Diablo 2 je jedna z nejtěžších platinovek, co je. A dnešním dnem, nebo včerejším dnem, abych nekecal, včera jsem se ještě díval, tak na PlayStation 5 verzi, vydržte, Bertiku, nesmíš, PlayStation 5 verzi má 0,0% lidí platinovku na PlayStation 5 verzi. Ono jich pár jako lidí tu platinovku má, ale oficiálně prostě no jak kdyby 0,0. A na PlayStation 4 verzi to má 0,1% lidí platinovou trofej. Jsou tam totiž trofeje, abyste to dohráli třeba za všechny postavy na obtížnost Hell, za všechny postavy, masakr. A pak je tam hardcore mod, abyste se s jakoukoliv postavou v hardcore modu dostali na maximální level, tedy level 99, no Brutus. A prostě jak jsem do toho zažranej a furt to hraju, prakticky denně to hraju, tak jsem si prostě chtěl koupit tuto knihu, konečně jsem se k tomu dostal. Mimochodem, ta kniha má jako vyčnělky, tady toho vy to moc nevidíte, ale vyčnívá to lehce. Ty obrazce. Tak. No, takhle vypadá ta kniha. Je to tedy Diablo Book of Adria a Diablo Bestiary. Je to zkrátka bestiář potvor z Diabla. Kde? Jo, tady, hele, jo, tohle je taková jako záložka. Aha, jasný, to můžeme sundat, ale to tam jako nechám. Takhle tedy vypadá, jo, hej, to vypadá drsně, ale že. Takhle tedy vypadá samotná kniha. A pokud jde o ten vnitřek, samozřejmě někoho to zajímá, tak se podívejte někde na Google nebo takhle. Ale já se teda přiznám, že si to sakra pročtu. Podívám se. Já tady třeba hnedka máte mapu světa. Jo, OK. Tady máte samozřejmě nějaký ty, jak to říct, takový ty hlášky z těch her, které jsou pro nás, pro nerdy, známé. Co je síla? Tak ano, a tady už jsou, jo, to je rozdělený? Jo, jak se dívám? Origin. Jo, takže tady máte nějaké jako origin, něco k tomu světu. A kde je ten samotný bestiář? Jo, pardon, omlouvám se, dobrý. Jo, tak je to jako rozdělený jak v tým, jak ve hře, na akty. The Dead and the Damned. Jasně, a tady už máš jako ukázaný, tady už máš mimochodem, no, tady můžete vidět takhle jako nějaký enemáky, tyhle blbosti. A tady už máš koncept arty a takovýhle chujoviny, téměř všech nepřátel, duchové, skeletoní. Tady nějaký skeletal, guardian, tady nějaký si takový hnusný pavouk, koštěný. A samozřejmě k tomu. Já s mojí angličtinou to budu samozřejmě trošku louskat, na druhou stranu aspoň se díky tomu i budu zdokonalovat, až to budu číst. Jo, tak to není ten, to není Duriel, ale teda první, co mě to tak napadlo, není to Duriel, jakási, vole, slimákovitá, vole, podzemní píčovina, ale není to Duriel, je to něco jiného, golem. To je jako nějaká vyvolavačka k golemovi, nebo něco. Jo, jak říkám, koho to zajímá, tak se podívejte, Bogan, taky vůbec nevím,
tak se samozřejmě podívejte na internetu, co tady je. Mimochodem, ale některé ty obrázky, některé ty koncept arty vypadají úplně uchvatně. Jakože prostě máš tohle a teď vytvoř k tomu hru, ty vole. Jako jo, no. Spiders. To je rozdělené jako na ty kategorie, jak říkám. Kostlivci, golemové, pavouci, zombíci, nemrtví, gůlové, chobotnice, polednice, půlnočnice, Halina Pavlovská. Sakra, hele, já tohle věřím, že všetci známe, obzvlášť my, co teďka hrajeme Diablo 2, přátelé. Fetišové. Fetiš, no, to si budem povídat, ty zmetky ze třetího aktu známe snad všetci, jako co to hrajem. Jasný. O, sakra, Solomon Kane? Ne, Decret Kane. Stay away and listen. Jo, Decret Kane, ano, je to on. No, vypadal brutálně, vypadal drsně na koncept artu, ve skutečnosti z něho takový žalud. Anděl, hej, ale tohle je hodně pěkný. Tohle je hodně pěkný. Dívej se na to. Tohle se mi, přátelé, líbí. A jsou tady i zbraně ukázané. No jasný. Démoni v hořícím pekle. Jo, jasný. To je z posledního, no, z předposledního aktu, že ještě tam máme Bála. Jo. Butcher, přátelé. Populární boss z prvního dílu. Já jsem první díl téměř vůbec nehrál, takže ostuda, ale dohrál jsem trojku na platinovku, dvojku teďka dohrávám, na čtyřku se neskutečně těším a Diablo Immortal na mobilu budu hrát taky, jak jste klej. Fern. Jo, tady ty zmetky taky nesnáším, no. No, hele, kamarádi, myslím, že mám pro fanoušky Blizzardu Diabla, než Blizzard zakážou, Sukuba, než Diablo zakážou, prsa, tak myslím, že mám, hele, tenhle je ve trojce, tady toho si pamatuju, no, tady ten Treasure Goblin, ten, co dává poklady, když ho naháníš a když ho zabiješ, tak dostaneš jich z nějakých blbostí, no. Ty vole, kamarádi, jak Diablo 3 byla lehká oproti dvojce, já jsem Diablo 3 dohrál na platinovku, měl jsem tam úplně v klidu prostě všechny trofeje, hardcore mod, fakt jsem to dal celkem v pohodě a teď to Diablo 2, to je tak neskutečně těžký. Duriel, přátelé, tady je Duriel. Bůh bolestí, Duriel. No jo, Lord of Pain, no jasný. Aha, tady jsou na koncu všetci ti, jako hlavní bosové. Jasný. Tady je ten The Lord of Sin, ježiš, jak kurva to je, Lemodan, nebo jak se jmenuje. Ty vole, jak se jmenuje, Lord of Sin. To tady pořádně nepřečtu. No, další boss, Belial, bůh lží, Bál, Lord of Destruction. Hele, Bál tady ale vypadá úplně jinak, než vypadal ve hře, že? Potom. Pak z něho udělali víc takovýho pavouka, ale teda tady ten koncept Bála vypadá taky drsně. Taková chobotnicová. No, co si budem povídat, jako ta inspirace Lovecraftem je tady brutální někdy. Mephisto vypadá taky drsně, ty vole. A přátelé, Diablo, na závěr, toho vám samozřejmě ukážu. Lord of Terror. Diablo. Jo, co si budeme povídat, jako bonus vám ještě ukážu jednu věc, kdo náhodou... Ej, tohle je hodně pěkný. Tohle je hodně pěkný. Jedný z posledních obrázků, tenhle vám ještě ukážu. Dívejte se na to. Kdo to chce vidět samozřejmě ve vyšší kvalitě nebo tak, tak se potom mrkněte, jak říkám, na internetu. K této knize, co si budem povídat, kdo neviděl, unboxing této... Ona je hrozně těžká, ty vole. Kdo neviděl unboxing této busty, tak se podívejte, protože teďka tady k Diablovi mám už i luxusní knihu. Tak jo, přátelé, já to teď opatrně položím. Díky moc, že jste koukali až sem. Dejte like, zvoneček, odebírat, však to znáte. A zase u nějakého dalšího unboxingu. Ahoj, čau.